Ahoj, moje jméno je Nikola Krejčová a já vás vítám u dalšího dílu pořadu Ambrohistorky. Tentokrát je mým hostem náš lektor, dámy a pánové, Jakub Moulis. Ano, je to tak, váš oblíbený lektor Jakub Moulis je dalším hostem pořadu Ambrohistorky. No a mně nezbývá nic jiného, než se Kuby zeptat na první otázku. Ahoj Kubo, jak se máš? Jo, to je ta první otázka. To je ta první otázka, pojďme začít lehka. Jo, tak to jo, já jsem se bál, co na mě vybalíš. Jo, ale mám se super. Jak to jenom jde, teď trošku válčím, protože pro ty umělce ta doba není úplně nejpřívětivější, ale zatím zaklepu, takže já co můžu, že zatím nějak zvládám si udržet jako byt za jídlo a takovéhle ty běžné věci. Ano, a těším se, až se to rozvolní, až budou koncerty a až konečně budu moc naplno dělat to, co mě baví a pro co žiju. Moje další otázka je, nedávno vyšel tvůj nový song k seriálu, který Ambrosia společně s Tomášem Magnuskem natáčí, Škola mého života. Tak nám, Kubo, řekni, jak probíhalo vůbec natáčení, jak vznikal tenhle ten song a obecně, jaký jsou na to ohlasy. Ještě. To je otázek. Tak abych ti odpověděl na všechno, tak začnu, jak probíhalo natáčení, když to bylo super. To byla taková Ambroska pro dospělí, vzhledem k tomu, že se jako nemohlo udělat to, aby přijeli děcka, škoda toho. Ale sešli jsme se tam, ta parta, která jezdí jako dlouhá léta a snažili jsme se vytvořit něco, co nám všem dávalo smysl. A myslím si, že jsme se semkli a i když třeba některou funkci lidi dělali poprvé, tak nesmírně smekám před nima, protože se do toho ponořili a vzali to prostě za svý a dotáhlo se to do konce. A co jsem viděl, aspoň ten hrubý materiál, tak se na to moc těším, jako na celý ten seriál. A v rámci toho, tak to vlastně začal vznikat ten song, kdy jsme se zavřeli do jedné místnosti s Dominikou Razílkovou a ještě s Jirkou Šalamounem a dávali jsme si takovou jako sranda, že jsme názovali nápady, co by tam mohlo být, tohleto, a dávali jsme tam už tomu tu začáteční kostru, která se teda potom musela jako ohnout tak, aby z toho mohl být ten konečný projekt, který jste mohli nedávno vidět, nebo se ještě teď na něj můžete podívat. Já tady mám na Kubu otázku jako na každého hosta, a to jaká je tvá Ambrohistorka? Kubo, jaká je tvá Ambrohistorka? Za mě Ambrohistorka tak je z Hořic, to je 3 roky zpátky cca, a s Lukášem Roubíčkem, což je lektor filmu, a ten mě poprosil, ať mu v tom filmu zahraju. No, neměl to dělat, co? Podívejte se na to sami. Kde jsi nejít nahla? Ty nikam nejdeš. Protože je tu skrytá kamera! Kubo, já ti děkuju za tvoji historku a představ si, že já tady pro tebe i pro naše diváky mám taky jednu historku. Dámy a pánové, Jakub Moulis, lektor z Paní venku. Ambroziádě v Bratislavě opravdu spal venku a jak sám o sobě říká, byl na tom turnuse podle něj nejchytřejší. Kubo, můžeš to nějakým způsobem odůvodnit? No tak jako já jsem si vždycky o sobě myslel, že jsem bedna, jo? A ne, prosím vás, já vám to řeknu takhle, ta škola, to byl skleník, tam se nedalo bejt. Tam se fakt nedalo bejt. Tam opravdu v těch největších bedrech tam mohlo bejt, já nevím, třeba 35 stupňů v noci. To bylo strašný, jo, to opravdu tam nešlo a tak jsem přišel právě na ten svůj pokoj, který byl ještě ve třetím patře, kde samozřejmě nejvytopenější jako ze všech. Vzal jsem si matrašku, říkám, kašlu na to, já prostě spím venku bylo krásných 20 stupňů, tak proč ne, jsem si tam vzal matračku, lehl jsem si, večer jsem usínal nad krásnýma hvězdama nad Bratislavou, protože to bylo na kraji Bratislavy, takže byly krásně vidět,
byla to obrovská betonová plocha, takže žádná ranní rosa. No, bylo taky dost sucho, takže žádná ranní rosa. A v průběhu týdne jsem si to vychytal tak, že mě sluníčko probudilo vždycky, když jsem musel stávat na hodinu. Jo, takže tam byl vlastně ta škola vrhala stín a já jsem si to vychytal tak, že jsem tu matračku měl přesně na tom místě, aby mi 8.30 začalo sluníčko pálit do obliče a já mohl krásně vstát, takže jsem si ani nenařizoval budíka. Výborně. Takže ekologický přístup Jakuba Moulise na letní ambroziádě v Bratislavě je opravdu cenný, my si toho vážíme. Každopádně nás to všechny pobavilo a věřím, že si to Kuba ještě na nějakém turnu se zopakuje. Každopádně, Kubo, já ti moc krát děkuju za rozhovor, děkuju, že jsi byl mým hostem a doufám, že se zase uvidíme třeba v nějakém dalším díle nebo v jiném pořadu a nebude to třeba tak složité jako teď a budeš moc vymýšlet něco jiného nebo nám dokonce zaspíváš. Moc děkuju. Já moc děkuju. Ale počkej, aby to bylo fér, co nějaká tvoje historka takhle. Moje historka bude taky, na to se budete moc těšit v příštím díle, takže nebudu zatím nic prozrazovat, ale nebojte se, opět to bude něco nezapomenutelného. Kubo, ještě jednou děkuju a měj se hezky. Taky děkuju, ahoj, čau. Já se na vás budu zase těšit příště a nezapomeňte dát odběr, like, komentář anebo nějaký tyhle ty věci, které se tak nějak říkají. No a pusťte si náš videoklip ze seriálu Škola mého života. Budu se na vás těšit příště, mějte se hezky, ahoj.